Během prázdninových měsíců můžete navštívit i městské koupaliště Flošna. Na letošní sezónu je pro návštěvníky připravena řada novinek a nezapomeňte, že můžete využít i alternativy nočního koupání. 11. července můžete vyrazit na Eliščino nábřeží na tradiční šampionát Evropy závodů vozítek z pedály. Diváci budou mít možnost už po šesté vidět tyto zcela unikátní závody na jedné z nejhezčích tratí v Evropě. Očekává se účast závodníků z pěti států, včetně největších favoritů, a to z Francie. Fotbalový turnaj o pohár primátora města Hradce Králové se uskuteční ve dnech 25. a 26. července, a to v areálu Bavlna a také na Háječku. Turnaj je každoročně pořádan pro hráče ve věku 12 a 14 let. Příjemným zpestředním pro letní dny může být i výlet vláčkem dopravního podniku města Hradec Králové. Několik 30-minutových vyhlídkových trast, které účastníkům jízdy ukazují významná místa či stavby a přibližují její historii, vás zcela určitě chytnou za srdce.